límeček. Nazdar, frajere. Jo, vezme, já taky na rybách trnu. To je pohoď. Ty vole. Vychodil? Za to natáčím. Jo, takhle. Ještě rád. On si to natáčet, když by to mohl dělat. Dobrý, já tam hodně totiž na zoomu oný. Míša krmí. Spadlo mi tohle. Počkej. No, nemůžu. Pojď sem, on to má, Míša. Zase mi to spadlo. To je soustáč. Tam jsi chceš? Jdu ukouřit cigaretu. Počkej, já mu dám řízek, ty vole. Půjde do probírky se mnou. Já budu sedět, kouřit, tam bude hruba dřevo. To drbej ho. Ještě mám. Můžeš mě kousat, ty vole. Ty už pro kamarády. Co to bylo? Šíka. Šíka, jak zalovuje. Ty za to.